A já jsem si přinesla domů od jednoho pána větvičky viny révy a zkusím to naroubovat. On říkal, že se mu to teda nedařilo nikdy, tak já tohle zkusím. Tak, a já jsem si přinesla domů od jednoho pána větvičky viny révy a zkusím to naroubovat. On říkal, že se mu to teda nedařilo nikdy, tak já tohle zkusím. Já jsem takový mičurinec, tak uvidím. Bude to poprvé a já si vyberu tady, protože se to roubuje zelený do zeleného. Tak já zkusím tady to. Jedno očko je. A zbytek já dám. Zbytek dám do písku. Se mi zdá, že to jo, je zelený ještě. To dáme dolů. Tady to trošku přikáží. Tady to je. Tak počkej. No, to možná nechám. Tady to je silnější. Ještě tohle. Je to slabý, no ale je to letošní. Letos to. Takže takhle se mi to. Tady už je to dřevnatý. Teď jsem to seřízla. Tady. Už to tam je dřevnatý, no je to takový, ale nechám to. To už bych pak neměla zelený.
dělal stromeček. Takže to dala jsem tam ten nejslabší. Tady bych to vlastně mohla tohle nechat zakořenit. Uvidíme, jestli se to chytne. Tady už to je. Tady jsou vidět krásně kořeny. A už to zdřevnatilo a to je vlastně letošní rok. No je to sloboučký. Ale uvidíme. Takže takhle to bylo vysoký a už se to větvilo, takže jsem to ostříhala. Tak. Hezky, ať se ti daří, holčičko. Takže to dala jsem tam ten nejslabší. Tady bych to vlastně mohla tohle nechat zakořenit. Uvidíme, jestli se to chytne. Tady už to je. Takže to dala jsem tam ten nejslabší. Tady bych to vlastně mohla tohle nechat zakořenit. Uvidíme, jestli se to chytne. Tady už to je. Tady jsou vidět krásně kořeny. A už to zdřevnatilo a to je vlastně letošní rok. No je to sloboučký. Ale uvidíme. Takže takhle to bylo vysoký a už se to větvilo. Takže jsem to ostříhala. Tak. A já to všechno nařízkuju a zasadím. Tohle je ta moje.
takže takhle, no, uvidíme. Hodně, hodně zelený. Ale zelený do zeleného, nevím, tato, ta páska dá se trošku natáhnout, ale není to jako ta bílá, taková fakt hodně pružná. Tato taky trošku pruží, ale ne za stolik, no. Tak snad. Uvidíme. Když tak to poroste z toho a když to přes zimu vydrží, tak to zkusím příští rok. Tak jo, tak čau. Díky za shlédnutí. Tak dneska neděle 17.9.23. Viná reva, to pak, pokud se mě to ujme, tak se zeptám, jaký to je druh. Je to ten bílé víno, roub a od pana Novotného to mám. Děkuji. Tak čau. Většinu rostliny jsem vlastně odstřihla. Tady s tím jedním očkem jsem zapíchla, seřízla jsem to, uvidíme. Jestli se to zpamatuje. A ty další, co se větvily, ty jsem taky zasadila. No je to letos a prostě kousek po kousku to drevnatí. Ještě minulý týden to bylo jenom takhle. No, uvidíme, jak se s tím poradí rostlinka. Tak čau.